45 dní bez soutěžního utkání, více než 4 týdny intenzivního tréninku a teď boj o všechno. Rytíři jdou do baráže sice odpočatí, ale dlouhá pauza přinesla nejednu výzvu. Ten začátek byl takový náročnější, hlavně psychicky, člověk hodně brusví. Je to takové, není to, každý týden máme vlastně to samé, ale jak se to blíží k těm zápasům, tak myslím, že na lavě hodně lepší, těšíme se a už to konečně vypukne. Ty dny jsme si tady museli vyloženě odřít, takže nebylo to nic jednoduchého, ale já si myslím rád, že už to mám za sebou a doufám, že už to nikdy zažívat nebudu. Po dobu příprav na baráž rytíři sledovali průběh prvoligového playoff. Výsledek z nějž jako barážový soupeř vyšel v Vsetín, nikoho nepřekvapil. Já jsem to viděl celou sezónu a vesměs jako se zasloužili. Tam Poruba vypadla v první kole z Jihlavy, která byla asi největší favorita Poruba. A potom už si myslím, že Vsetín byl jasně nejlepší z těch sérií. Měli trošku neštěstí, ale hrálo pro ně to, že Zlín měl dlouhou sérii s Litoměřicemi. Ten Vsetín hrál víc hokejově a hráli s pukem a nechtěli se zbavovat puku. Myslím, že Vsetín je dobrý na puku, kvalitní a uvidíme, s čím přijdu na nás. Barážová série přinese i několik osobních příběhů. Proti svému mateřskému týmu nastoupí obránce Ondřej Slováček. Útočník Ondřej Bláha se zase na ledě potká se svým bratrem. Ani jeden z nich se ale nálepkou speciální série příliš nenechává zatížit. Samozřejmě speciálně, s kým jiným by to mělo být ještě víc speciální. Samozřejmě loni to bylo, že jsem šel jakoby pomstit Vsetín, ale to se hrám proti Vsetínu, ale prostě já se hraju základnou a chci udržet excelu. Bude to trošičku asi zvláštní v tom, že tam je brácha, ale jak to bude normální zápas, normální série, jako minulý rok se Zlínem. Trenéry rytířů může před startem baráže těšit, že kromě zraněného Martina Němčíka budou mít na rozdíl od většiny základní části k dispozici kompletní kádr. Když jsem byl na ledě, tak si myslím, že budou hrát barážový zápas. Tak my jsme většinou sezóny hráli se 4-5 hráči venku, takže teď jsme rádi, že máme si 8 pohromadě.